Seznamte se, mý kamarádi Karel, David a Filip, se kterými jsme se právě vrátili z jednoho z nejlepších výletů našeho života. Ale pojďme to vzít hezky od začátku. Dámy a pánové, pojďte se s námi vypravit na expedici do Ruska. Jen těžko byste hledali zemi, ke které se pojí víc stereotypů. Pár těch českých jsme tak přivést museli. Za prvé, za druhé a za třetí. Já myslím, že je to komplet. A po rychlokurzu v letadle můžu říct: Dobro požálovat v Sankt Petersburg. No a o necelou půlhodinku později už jsme vybalovali kufry v našem super bizarním bytě. Možná si říkáte, co to tady kolem mě je za šílený věci. A tak si říkám já, že je asi nejvyšší čas vám představit náš byt v Petrohradu. Pokud si teď říkáte, že to je velký bizar, tak jste ještě neviděli zbytek tohohle bytu, protože tady je bizarní zcela všechno. Zdravstvujte, soudruzi. Pozdravstvuj, mluvčí. Je tu spousta dost zvláštních věcí, jako například tohleto, kopí se srpem a kladivem, nevím, k čemu to bylo používaný. Pak jsou tu takový hejbací figurky skvělý. Move it. A pozor, co je tohle? Co je tohle? Co to vidíme před sebou? Demogorgon, Stranger Things. Demogorgon. Tohle je jeden z největších bizárů, který jsem kdy v Airbnb viděl za celý život. No, dobře, jeden z největších, absolutně největší a ano, pak tu máme tohle. Ale nelekejte se, tohle dílo je od umělce a milovníka historie, který tenhle ten byt vlastní. A celý je to poskládaný ze zbytků berlínské zdi. Takže to není propagace komunismu, ale to je pád komunismu. A pak jsou tu tyhle ty výjevy z ruské historie mezi kupou jehličí. Ale to ještě není všechno, je tu další místnost, kde je piano, zvýšené patro. Ale stále jste neviděli to nejlepší. Pane bože, kam to Filip leze? Kam může Filip lézt v uzavřené místnosti? Přátelé, je tu loď. Neuvěříte, ale je to loď. A dá se tam vylízt a dá se tam spát a přebývat a Filip tam právě zvládnul vylízt. Asi. Takže to je to, co děláte běžně v ruském bytě. Tak jaké je? Super. Postýlka. Only in Russia. Jesus. Jseš v pohodě? Pakliže člověk není úplně v kondici, tak je tady perfektní uniková šachta. A mysleli jste, že to je všechno? Není to všechno. Sare, zamávej. No, nazdar, mávám. Podívejte. No je tu ještě jedna místnost s krásnou malbou Petrohradu. Kdo mi rozsvítí okénka, budeš tak hodný. Sochi. What are you doing, brother? Sochi. The new model of Sochi. Jesus. Russia, everything is possible. These are our pantofle. Mountains is very good, very big wind. A tu sadka. A počkám na liter vodky. Pak je tu balkon. My máme balkon. A ano, uhodli jste, stále to není všechno. Máme to totiž i koupelnu s tímhletím stropem. Rusko. Vidíme ledovou královnu. Aslane. Na našem bytě také byla k nalezení rozsáhlá sestava samovarů, 1 hodiny pro každého z nás, svaté symboly, obří zrcadla, rodinný portrét se slečnou, pro kterou bylo focení vážně voprus, vypínač na komunismus, olympijští medvídci, obraz českého autora, podivné nádobí, panenky, záchodová mušle na chodbě a tohle byl náš výhled z okna. What the hell? Ach ti umělci, ale dost už o bytě a pojďme se vypravit do ulic. Prosím vás, choďte ven do ulic. Letní dovolenou trávíme u moře. Podívali jsme se na Petrohradskou pláž s výhledem na Zimní palác. A došli jsme i ke křižníku Aurora, ze kterého padl pověstný výstřel, který odstartoval říjnovou bolševickou revoluci. Bolševici vběhli do tohoto Zimního paláce, zabili tehdy cara, jeho rodinu, převzali moc a dál už to známe. Mysleli jsme, že žádný efekty nejsou, ale právě přichází takzvané odchlupení. Ukaž nám, jaký máme šampon skvělý, pojď.
Jarem na nádobí. Nutno říct, že to není úplně joke, že se to fakt povedlo. Filip je každopádně zatím pořád živej, jeho kůže vypadá stále poměrně v pořádku. No more. If you want to wash, use frosh. Řekněte nebolestivým páskům, vyzkoušejte froš a vaše chlupy odpadnou sami. Froš doporučuje 9 z 10 čínských naháčů. Eeny, meeny, miny, moe. Push it in it on the floor. Jestli vtykají, protykají, kablukami po. Vyzkoušeli jsme si petrohradské metro. Jedna jízda je zhruba za 17 korun, všude na vás dohlíží kamery, zastávky jsou pompézní, soupravy trochu starší, ale hlavně, mají tohle. Kámo, to prostě propadnou do pekla teď ty lidi. Občasné pocity klaustrofobie included. Как мне это всё надо ехать, Как мне это всё надо ехать. Как мне это все надо ехать домой, ага. Při našem bloudění jsme dostali chuť na kafe, takže jsme zamířili k nejbližší kavárně. To ale byla velká chyba. Nedošlo totiž jenom na kafe. Jak zní název vodky, kterou si dáváme? 4 panáky, originálno je carskoje vodky. V kombinaci s dobrým vytříbeným kapučínem. A teďka sedíme v kavárně, na kterou přímo z náměstí ukazuje Lenin. A nutno podotknout, že nad kavárnou mává Rasputin. Takže to bude dobrá kavárna. Cappuccino, voda, vodka. Jelikož místní kafe chutná jako voda, tak tohle je jediný způsob, jak ho vypít. Co to? Ne. Fuj. Tohle se vymklo kontrole tady. Musíme odejít. To k nám jednou takhle do kavárny přišli 4 český diabetici. V Čechách jim zakázali určitě jíst cukr, tak museli jít tam do Ruska. Správný jogurt poznáš podle toho, že v něm stojí lžička. Ok, zkusíme to, jo? Máme to tak normální kafe. You had the worst coffee in your life, right? I know, it tastes like shit. Byl jsem už v mnoha kavárnách, ale takhle hnusný kafe Přátelé, máváme. jsem ještě neměl. Pak byl čas vyrazit na malý nákup. Get blind in 2 seconds. Kromě podivných produktů jsme objevili i tajemství ruské infrastruktury. Takže Rusko začne vyplňovat díry v silnicích revolučním způsobem. Račte pohledět. Slovensko i Česko si může brát příklad. Naše večerní prohlídka sídlišť potom skončila supermastným jídlem a konverzací s lokálem. Je čas to jdu. Dobré ráno, přátelé, dnes je před námi poslední den v Petrohradu a čas na to se přesunout do lokálnějších míst Ruska. A tady si myslím, že teprve začne ten pravý vlog. Takže nyní vede naše cesta stejně jako včera. Ten Lenin tady však do Ermitáž nebo Zimního paláce na malou prohlídku. Nejdřív jsme ale vlezli do kostela přes ulici. Což mi připomnělo tohle video. Rozloučili jsme se s naším milovaným bytem, koupili ubytování u Ladožského jezera a z auta se kochali centrem Petrohradu, než se nám zkomplikovaly plány. Změna plánu na Ermitáž kašlem, je tady strašlivá fronta, prostě příliš náročné. Právě tady spadnul úplně celý plot za mnou. Rusko. A naší poslední zastávkou v Petrohradu byl kostel Kristova vzkříšení. Bohužel tady neprodávají pohlednice po jedný, nebo aspoň ta paní, u který jsme byli, takže teď prohlížíme 32 pohlednic. Je to jako Kim Kardashian. Oh my god, I'm gonna cry my time in here. Můj dronový záběr on budget prostě. Tu hudbu dronovou dláš, jo, tady jsme my, si nás představte. Slavic drone. Cesta proběhla úspěšně, teď jenom jestli proběhne úspěšně i půjčování auta. Ale to nás čeká, ale. No jo, to je ono. Tohle bereme, jo? Tak jo, dobře. I přes veškeré obavy půjčování auta nakonec proběhlo bez problémů. Šťastnou cestu. Šťastnou cestu. Takže vzhůru na šílený road trip Если фиксация произойдет в очередь, po ruském venkově. Vyrážíme! Nakupovat nejdřív, no.
to zpátky, vrať. Ne. Dostali jsme se do oddělení s hračkami, což nevyhnutelně znamená, že si koupíme nějakou úplně šílenou věc. Co to je? OK, tak přeci jen je to ruský hypermarket, nějaký bizarnosti tu jsou. Jakou berem značku? Každý den. Máme vodu každý den, mojito každý den. Držíme se jedné značky. Zatím si jedeme jako local brand. Možná jsme to trochu přehnali, ale tyhle ty vypadají lahodně. A tady máme Tofik, Russian perník. Já bych řekl, že jsme udělali zásadní chybu a to je, že nakupujeme hladový. Tohle sněd chudák Peter Dinklage. Shut it down! Co to je? Každý den. Každý, it's každý den. It's full of brownies. Soviet versus Finland. I will show you what happened. Okay. 10 korun? Za každý den. Takový drahý, teď normálně grešlák stojí 0,30 za plechovku. Tohle je hrdina mýho dětství a poprvé ho vidím v čokoládě. Normální korona to je pro zbabělce, ale sibirská korona, to je proslovaný. To můžete koupit úžasné věci, například takovéhle krásné magnetky s Putinem, jo? Tady se hraje se zvířátky, tady mazlí geparda, tady se kouká jakým laškovným výrazem směrem na Finsko, jenom jako Počkej, ty přehazuješ Jekaterině směrem, ale ne, to není Pexeso, to je normálně to ne. To nemůžeš. No. Na závěr jsme si ještě koupili skupinové outfity, Fíla odhalil figurínu a bylo nakoupeno. Russia, Amerika. Fast foodový boršč. Problém, kámo, jakoby, můžu ti s tím klidně pomoct, když mě poprosí? Prosím, kámo. Tak to cením, pak ti teďka cením, kámo, když umíš Coca-Cola, jo? Bylo na čase ochutnat, co jsme to vlastně koupili. Ty vole. To je teda humus. Kdo to zkusí? To je dobrý. Hodně laciná čokoláda. Lačina. Podle prvních 2 recenzí to vypadá, že místní žampionky nejsou moc dobrý, ale nevěř, dokud neochutnáš. Ne, to nemůže být tak. To nemůže být hrozný. No, tak to je šílený. Tak kdyby si nabil peppermintovou žvejku a narval jí do žampion. Jo. Fuj, jak tohle někdo může vyrobit? My máme zhruba asi tak jako 15 věcí od firmy každý den a jestli všechno bude chutnat tímhle způsobem, tak jsme udělali největší chybu v životě. Auto. This was weird. Maybe it's a sign for our... Hele, my podle mě tím, že sedíme vevnitř a jako hejbem se, tak ono si to myslí, že ho chcem vykrást, tak se nesmíme hejbat. Ivan. A furt blikáme. Že to asi houká střídavě. Nehejbat. Tím jako nedošlo, že tady houká naše auto. Díky bohu jsme byli vysvobozeni a tak už jsme za chvíli přejížděli z hlavních na vedlejší až na polní cesty. Dámy a pánové, vítejte na ruském venkově. Tak, ujeli jsme asi 2 hodiny od Petrohradu, jsme uprostřed ničeho. Slovanská příprava. Takže půjčili jsme si kola a jedeme na výlet, je to tu krásný, jak můžete vidět všude okolo. Tohle je, přátelé, totiž lokální Rusko, takže jsme se přizpůsobili i stylem oblečení. Jaké jsou zatím dojmy? Je to dobré. Narazili jsme na lokální stáčírnu piva. 1 litr vyšel v průměru na 40 korun, takže jste zbylé peníze mohli utratit třeba za tyhle lahůdky. Tak mezi tím, co kluci kupují pivko, se můžeme projít po krásné ruské vesničce. Tak to nic. Jsme ztraceni. Je tady jeden takový opakující se motiv a to je, že to všude vypadá jako, že tady 20 let už nikdo nic neudělal a nikdo nebydlí, ale problém je, že tady všichni ty lidi bydlejí. Je to hodně zajímavý zážitek teda. To jsme ale neměli ani tušení, co nás čeká o den později.
Příště uvidíte dramatický únik z civilizace, župánky, fotbal u Ladožského jezera, zapomenuté ruské vesnice, život těch nejchudších, náhodná setkání, bizarní situace, Moskvu, vyvrátíme pár stereotypů, zatančíme si, no víte co, prostě se koukejte.